Dobrý večer. Tak, dobrý večer, Honzo, vítám tě při našem povídání o podnikání, úspěších, různých zvratech a poučení z nich. Ráda bych v krátkosti představila Honzu Sušánku, který je majitelem poradenské společnosti Sušánka a partneři, která se specializuje na honorované investiční poradenství a finanční plánování. Honza je držitelem jednoho z nejprestižnějších certifikátů právě v této oblasti a už více než 7 let hledá ty nejefektivnější a nejlepší cesty, jak svým klientům vlastně zajistit pasivní příjem a tím i finanční nezávislost a svobodu. A to za jakékoliv situace na trzích. No a Honza se netají ani tím, že cílí na klienty, kteří disponují majetkem minimálně ve výši 1 milion korun. Honzovi je 34 let a podniká 10 let. Honzo, když jsem tak přemýšlela o financích a o finančních poradcích, tak mě napadlo, že kluci, když jsou malí, tak chtějí být, já nevím, pilotem nebo prezidentem, kosmonautem, popelářem, chtějí být i finančním poradcem? Úplně ne. Já, když jsem vlastně začínala přemýšlet, co budu dělat, tak já pocházím z podnikatelské rodiny, kde můj táta má stavební firmu na Rakovnicku. A byla vize, že budu jednou tu firmu přebírat, ale úplně jsme se nepotkali v nějaké jako pracovitosti ve stavebnictví, takže jsem pak z té firmy odešel a ještě v dětství mě bavilo hodně vařit a vařím do dneška, takže to byl takový začátek a pak vlastně, abych se dostal k těm financím, tak jsem měl partnerku a my jsme tenkrát hledali nějaké bydlení na Příbramsku a dostal jsem nabídku jít do pojišťovny, takže to byl můj úplně začátek ve financích. No a jak dlouho jsi strávil v Příbrami v české pojišťovně? Byl jsem tam 3 roky, asi myslím, že byly pro mě hodně důležitý, protože jsem tam naučil spoustu věcí, jak vlastně pracovat s financema, i když to byla jednobarevná pojišťovna, tak jsem měl štěstí na lidi, naučil jsem se vlastně finanční plánování. Udělal jsem tu EFU právě ještě v pojišťovně, ale pak už jsem si uvědomil na základě té EFY, že ta cesta je trošku někde jinde. No, takže 3 roky v Příbrami v pojišťovně a co bylo dál? Pak jsem dostal nabídku od jednoho manažera z pojišťovny jít do chytrýho Honzy a vlastně založit tam obor placeného poradenství, což byl vlastně ten první takovej jako mistake. A tam jsem byl měsíc, nějakým způsobem jsme tam nastavili ty procesy, akorát ty lidi to pak nějakým způsobem nechtěli. A tak jsme se vlastně rozešli a pak to mělo ještě nějakou dohru, když mě jakoby vyhrožovali a chtěli vrátit nějaký peníze. A když to neudělám, takže vlastně dej nějaký stížnosti na Českou národní banku a na nějaké mé partnery, což jsem samozřejmě nechtěl, takže se pak to měli právníci mezi sebou, dohadovali jsme se někdy 6 měsíců, nebo ty právníci, až pak se to vyřešilo. Honzo, v čem byla chyba? Možná ve výběru lidí, se kterým jsi šel spolupracovat, nebo v čem se stala chyba? Spíš mi osobě asi, že jsem tím lidem hodně důvěřoval, protože mě samozřejmě dali nějakou nabídku finanční, já jsem viděl nějaké fixní peníze na začátku, tak jsem to zvolil, než abych jsem si vlastně postavil ten kmen sám a neměl ty fixní peníze na začátku, takže dneska už bych to neudělal. Fajn, takže měsíc si takhle ploumal mezidobí. Co bylo potom? Potom bylo, pak jsem šel vlastně za lidma z pojišťovny, tak oni založili poradenskou společnost a začali jsme tam dělat placený poradenství, dneska někde o 30 lidech. A tam jsem taky vydržel shodou okolností 3 roky, ale naučil jsem se tam a vlastně byl jsem ten vizionář já, když jsme začali dělat honorovaný poradenství pro klienty, pro bonitní klienty, kdy nás klient platil napřímo, ne s nějakou formou provizí, ale platil nás prostě za nějaký servis fee a za nějakou odměnu. No a proč říkáš, že jsi tam byl jenom 3 roky, co se přihodilo? Protože člověk se vyvíjí a v tom finančním poradenství obecně se musí člověk hodně vzdělávat a tak jsem dospěl k tomu, že není úplně dobrý pracovat pro někoho, aby měl z vás nějakou marži, a přitom vám za to nic nedal, takže jsem si vlastně dělal všechno sám, marketing, scháněl jsem si klienty, vzdělával se a neviděl jsem tam žádnou přidanou hodnotu. A což bylo pro mě jakoby ta vidina, že takhle jít nechci. A pak jsem se teda rozhodl na konci roku 2018, jsem si založil vlastní poradenskou firmu.
takže jsi jeden z mála v podstatě poradců, kteří šli touhletou cestou, což ve věku 34 let je o to zajímavější. A můžeš mi, Honzo, říct, jak na to reagovali klienti, když si vlastně najednou se stal sám ty, Honza Sušánka, ten, kdo zaštiťuje tu firmu? Já jsem z toho měl strach, že ty klienti najednou na to nebudou slyšet, ale bylo to naopak. Oni to strašně moc uvítali, protože někdy měli právě problém, že je tam nějaký mezičlánek mezi mnou a tím klientem. Takže to bylo naopak pozitivní a vlastně to vzali velmi dobře a do dneška jsou vlastně našimi klienty. A Honzo, jaký je rozdíl mezi tím, když jsi poradce, který je v nějaké síti, a nebo když jsi sám na sebe? Máš sice veškerou marži pro sebe, ale zároveň na tobě leží celá ta tíže toho podnikání. Jaký v tom je rozdíl? Řekla jsi to přesně, je tam ta zodpovědnost a dneska vlastně je rok firmy a já můžu říct, že to byla velká jízda, ale všechno je na mě, takže od získání klienta, od nějakého servisu, nějaký vlastně komunikace s tím klientem přes mailing, hodně být aktivní právě v těch networkingách, a to si věřím, že se dneska povedlo. Jsme dneska, držíme vlastně rok jsme a firma narostla o 100%, takže já si myslím, že to byl velmi úspěšný rok. Skvělý, tak to po dvou takových nepříjemných obdobích je skvělá zpráva. Honzo, já ti držím palce, ať oslavíme třeba 10 let nebo 15 let tvého úspěšného podnikání a přeju hodně zdaru. Krásný večer. Děkuju.